Dneska bych chtěl mluvit o tom, jak jsme se u našich projektů postavili k bezpečnostním zranitelnostem a jak to vlastně jako celý ve finále dopadlo. Já bych to tak trošku uvedl, celá ta sranda kolem těch bezpečnostních aktualizací začala jedním pull requestem a commitem na GitHubu, který mě velice zaujal. Je to už nějaký čas, co začal na GitHubu řádit Dependabot, automat, který de facto v projektech řešil bezpečnostní problémy, zranitelnosti a začal do našich repošek posílat pull requesty s aktualizacema a tak. A druhá věc, která mě vlastně jako na tom i zaujala, je, že k tomu poskytl ještě jako další kontext a to jsou jakoby další výpis bezpečnostních jako zranitelností, které ty projekty obsahují. A vlastně jako celá tato nová feature mi přišla hrozně skvělá a hrozně mě zaujala a říkal jsem si, jak by to bylo jako super, kdyby jsme něco takového měli i vlastně jako v našich repozitářích, který nemáme na GitHubu, ale vlastně jakoby v privátním cloudu. A jak by to prostě bylo skvělý, kdyby jsme měli nějaký takovýhle automat. Takže vlastně jsem si říkal, že je potřeba se nejdřív nějakým způsobem podívat, jak to vypadá u nás. A NPMko a potažmo JARM poskytují skvělý příkaz právě k auditování veškerých těchto bezpečnostních záležitostí audit, který se vlastně koukne do nějakého seznamu zranitelností a vypíše vám problémové balíčky, které u vás v projektu jsou. U nás to vypadalo asi nějak takhle. Po tom, co jsme to pustili na jednom projektu, tak se terminál nechtěl velmi dlouho zastavit a výsledek nás trošku jakoby šokoval a překvapil a říkali jsme si, jako, že s tím musíme začít jako něco dělat, že tohle jako není hezký a hlavně jsme si říkali, že to není jako úplně na manuální práci. Když to prostě umí nějaký Dependabot na GitHubu, tak prostě musí existovat ještě něco jako dalšího, co by náš problém mohlo řešit. Z toho teda vznikla naše motivace nějakou automagii vyřešit bezpečnostní aktualizace u našich projektů a začali jsme si pomalu definovat nějaké cíle a ideje toho, jak by to mělo vypadat. Samozřejmě jakoby Dependabot v tomhletom ohledu byla velká věc a velmi jsme se u toho inspirovali. Takže tím pádem se ta představa byla taková, že chceme prostě automatizované řešení, že prostě chceme, aby tu práci za nás dělal nějaký robot, a my jsme se tomu nemuseli věnovat, nemuseli jsme do toho přispívat. A dál kvůli nějaký spolehlivosti a lepšímu testování jsme chtěli, aby tyhle ty aktualizace chodily do separátních větví, aby na ně ten robot uměl zakládat pull requesty, aby jsme měli nějakou kontrolu nad tím, co se tam děje, a jak se k tomu postavit. A vlastně jako k tomu našemu jako stacku jsme potřebovali on-premise self-hosted řešení, protože jak už jsem říkal, máme naše věci v privátním cloudu, jedeme na Bitbucket serveru, který máme v tom privátním cloudu a
Tudíž nemůžeme úplně jako použít kde jaký software as a service řešení. No a hlavně jsme chtěli, aby to právě, aby nám to pomohlo vyřešit veškeré ty bezpečnostní záležitosti a snížit vlastně počet těch bezpečnostních problémů, který jsme u těch projektů evidovali. A v neposlední řadě potřebovali jsme, aby to nestálo úplně Mailand, aby jsme si mohli jako vyzkoušet, že něco takového opravdu jako chcem a že to bude fungovat. Takže tím pádem jsme měli nějaké požadavky na to, co hledáme a co bychom chtěli, a začali jsme takové řešení hledat. Samozřejmě první na přetřes přišel samotný Dependabot, který jsme začali víc zkoumat, jestli vlastně jakoby nemá nějaké řešení, který by nám umožnilo s ním pracovat i v našem privátním cloudu. Ty požadavky on v podstatě skoro splňoval, umí ty separátní pull requesty, zvládá nějaký alerting ohledně těch bezpečnostních záležitostí, jenže je v podstatě plně navázený na GitHub. Tím pádem Dependabot jako řešení pro nás nepřipadal, takže jsme se museli pohlížet někam dál. Dalším hráčem pak byl Greenkeeper, který jsme objevili, který zvládal to samý, co ten Dependabot, takže opět separátní větve a pull requesty, bezpečnostní zprávy a aktualizace o tom, co je v projektu. Nicméně opět to byl software as a service a nebylo to řešení pro nás. Navíc nedávno Greenkeeper přešel pod dalšího hráče z této skupiny aplikací a tím je Snyk. Snyk v tuto chvíli je asi jako nejznámější a největší řešení na správu bezpečnostních updateů u projektů. Umí v podstatě všechno předchozí, ale byť má nějaký on-premise plán, tak už je to jako enterprise řešení a vyzkoušet něco, co stojí $2000, není pro začátek úplně super rozhodnutí. Takže byli jsme teda postaveni před otázku, jako co dál, jestli existuje nějaký další řešení, který by jsme mohli využít. A narazili jsme právě na software, který se jmenuje Renovate. Byli jsme z toho úplně u vytržení, protože de facto splňoval všechno, co jsme potřebovali. De facto aplikace nebo software psaný v JavaScriptu, clíčko, možnost ho nainstalovat jako balíček někam do svého cloudu, takže on-premise řešení, a navíc podporoval spoustu dalších balíčkovacích systémů, vlastně od NPMka přes Composer až i vlastně jako Dockery, Javu a spoustu dalších. Takže vlastně jako to bylo něco, co vypadalo, že nám vytrhne trn z paty, takže jsme se to rozhodli začít dál zkoumat a řešit, co umí. Při pohledu do konfigurace vlastně toho projektu a jeho použití, tak jsme se jako nepřestávali divit, co všechno a jakým způsobem se dá nakonfigurovat. Celý setup použití Renovate
byl vlastně hrozně, hrozně jednoduchý. Fungovala tam autokonfigurace pro repozitáře a de facto jako onboarding, takže stačilo přidat repozitář a už začal lítat první pull requesty s nastavením pro daný repozitář, aby se dal v rámci jakoby tohodle toho bota použít. Dali se vytvářet různé presety a extendovat, takže nastavení pro různé týmy a různé projekty v těch týmech, tak jak to bylo podle to, tak jak bylo potřeba to udělat. V neposlední řadě pojmenování branchí, commit message, aby se všechny tyhle ty věci daly v celém tom marastu zpráv nějakým způsobem detekovat a řešit prostě spousta, spousta věcí. Tím pádem s nadšením jsme se pustili do setupování celého toho softwaru, což byla záležitost jednoho JSONu, kde jsme řekli, na jaký jsme platformě, jaký je endpoint a jaký repozitáře má vlastně aktualizovat a jaký jsou tam použitý balíčkovací systémy plus samozřejmě nějaký přístupový klíče a pustili jsme to. Tím, že je to samostatný balíček, mohli jsme si to vyzkoušet už přímo třeba z lokálu a pak až později nasetapovat nějaký automatický job. Do jednotlivých projektů pak stačilo přidat Renovate JSON s jednoduchou konfigurací. Jak už jsem říkal, ten bot si tu konfiguraci tam posílal sám, takže první pull request a branch byla právě s tím Renovate JSON, ve kterém byla ta konfigurace, stačilo schválit, zamergeovat a pak už to jelo. Takže ten setup byl opravdu jako snadnej a začaly přicházet první pull requesty k jednotlivým balíčkům a jejich aktualizace. Byli jsme nadšený. De facto i v samotném pull requestu byla spousta informací k tomu, co a jakým způsobem se aktualizuje výpis changelogu, takže člověk měl i přehled o tom, jaký novinky jako přicházejí a co ty vývojáři těch balíčků vlastně řeší. Nicméně s tímhletím taky přišly i prvotní problémy a ten největší problém bylo, že tenhle ten automat začal dělat spoustu hluku a bordelu. Tím, jak ty projekty nebyly aktualizovaný a měly třeba spoustu závislostí, tak těch pull requestů začal lítat spousta. A tím, jak máme třeba do Slacku, do mailu napojený veškerý tyhle ty zprávy, aby jsme věděli, co se v repozitářích děje, tak jsme najednou byli zahlcený, začali jsme si, automat nám de facto začal tapetovat náš Slack veškerýma závislostma a jejich aktualizacema a nebylo to dobrý a potřebovali jsme s tím začít něco dělat. První řešení, na který jsme přišli, bylo omezení, nastavení nějakého limitu pro konkurenční pull requesty. Velmi jednoduchá konfigurace, velmi to pomohlo. V našem případě jsme si řekli, OK, chceme 10 pull requestů, než to nějakým způsobem vyřešíme, než přijdeme na to, jak s tím pracovat dál. Druhý řešení už bylo zajímavé. Celá ta konfigurace umožňuje nastavovat pravidla pro různé balíčky a skupiny balíčků. V tomhle případě jsme si prostě mohli říct OK, všechny balíčky, které se týkají S-Lintu, tak nám zgrupují do jedné skupiny a udělají k tomu prostě jeden pull request. To byla další záležitost, která nám hodně pomohla, hodně ulevila od veškerého toho bordelu,
který to při aktualizacích dělalo. Dalším krokem, který jsme pak udělali, bylo nějaké plánování těch aktualizací. Bylo dobrý, když jsme nastavili, kdy vůbec se ty aktualizace mají dít, protože ten job, ten renovate nám běžel třeba každou hodinu, ale my jsme si řekli, že nechceme, aby nás to otravovalo a že chceme, aby prostě ty aktualizace lítaly třeba jenom jednou měsíčně nebo jednou týdně. V našem případě to máme prostě třeba tak, že jsme si nastavili, že aktualizace chceme, aby nám chodily jenom v pondělí a tím pádem pak máme celý týden se věnovat tomu, kdyby tam byly nějaké konflikty nebo nějaké další řešení. A to, co pak jakoby na tom celý bylo nejlepší a co ten celý proces automatizace dotáhlo, byl automerging. Úplně skvělá feature, ten Renovate umí sám poznat, pokud doběhne CI/CD pipeline, pokud doběhne v pořádku, je tam nějaké napojení, a na základě toho on pak ví, že ta závislost, kterou připravil ta větev, že je v pořádku a že ji může nějakým způsobem zameržovat. Opět dají se nastavit tyhle ty pravidla u veškerých různých skupin na celý repo nebo jenom na jednotlivý skupiny nebo jednotky závislostí. V našem případě jsme se rozhodli, že chceme mergeovat automaticky všechny závislosti, kromě major verzí, které většinou způsobují problémy nebo nějaký nekompatibility, případně potřeba zásah vývojáře. Takže veškerý minor patch závislosti automaticky mergeujeme. Tato automatika dává a staví vysoké nároky na vaši pipeline, protože je potřeba, aby ta pipeline byla spolehlivá, dělá se na každou tu větev a s každým tím buildem a vlastně řešila, jestli opravdu ta závislost, ta aktualizace něco nerozbije. Ať už od testů lintů přes samotný build, protože pak by se opravdu mohlo stát, že ten renovate tu závislost managene a máte tím pádem rozbitou aplikaci a to je něco, co nechcete. My jsme si to mohli dovolit, protože ty pipeliny máme opravdu robustní a stejně jak ten automat, tak práce vývojáře prostě končí mergem větve do masterů a všechno ostatní se děje automaticky. Tím pádem jsme se zbavili hrozný spousty hluku kolem toho projektu, který nám ten Renovate začal dělat a vlastně najednou to začalo úplně krásně šlapat a fungovat a my jsme se o to nemuseli starat. Tím pádem, abych to shrnul, co jsme získali s použitím tohodle nástroje, máme vlastně on-premise řešení, který funguje na našem privátním cloudu. Je to plně automatický a krom major updateů se vlastně jakoby těm větvím a pull requestům nemusíme vůbec de facto věnovat. Vlastně máme separátní větve a veškeré ty aktualizace jsou v separátních pull requestech, takže opět vidíme, co se aktualizuje, na co, jaký je tam k tomu changelog a veškerý dostupný informace. A to, co je významný, tyhle ty automatické aktualizace nám výrazně snížily
veškerý bezpečnostní zranitelnosti, který jsme v té aplikaci nebo potažmo dalších aplikacích našli. Nicméně bezpečnostní zranitelnosti to nevyřešilo úplně, například nám chybí ještě alerting a celý tyhle ty aktualizace de facto neberou ty bezpečnostní čeky úplně v potaz. Tím pádem uzavřel bych to tím, zůstaňte, mějte vaše aplikace aktuální, budete pravděpodobně výrazně víc v bezpečí, než když budete používat neaktuální balíčky, které můžou být děravý a můžou vám přinést problémy. Tohle bylo určitě zajímavý a já si pak musím se zeptat, třeba tenhle ten váš config bude nějak mání, nebo je to hodně interní a vybojovali jste si to krvavě, jak jsem teda slyšel, tak jestli se o to chcete podělit, nebo aspoň ty ukázky kódu z té přednášky by mě zajímaly, protože fakt se mi ten nástroj líbí. Ono v podstatě jako už tyhle ty samotné slajdy jsou veřejný, můžu to dát určitě to bude k dispozici. A odkazu, dával jsem tam, v těch slajdech jsou odkazy přímo do dokumentace toho softwaru, toho Renovate. Ta dokumentace je velmi rozsáhlá a všechny tyhle ty příklady tam jsou k nalezení a přímo celá ta sekce jakoby noise reduction je tam přímo jako zmíněná, jak postupovat a co dělat. Mají tam sepsaný velmi dobrý jako know-how, jak s tím pracovat. A samozřejmě na GitHubu mají jako skvělou podporu. Tak to je super. A jenom teda ještě mi to bylo úplně jasný, ty bezpečnostní aktualizace teda jste vyřešili, nebo z části vyřešili, jako já jako znám, že tady ten, jak to tam šli tyhle ty věci se vypisovat, ten alert nebo ten audit, tak jako vím, že to tam bývá tam toho mraky, tak jenom jestli vám to teda ubylo teda. Ubylo to a ve finále ale samotný alerting jsme pak právě vyřešili dalším separátním jobem, který právě pouštěl ten auditovací skript a pak nám výsledek hází do Slacku. A díky právě použití tohoto nástroje, tak velmi málo se nám stává, že by ta zpráva byla červená, jakoby, že by jsme zaznamenali nějaký problém. To je nádhera. Nějaký dotaz ze slajdu tam máme, ať jenom nevíš? Máme, já bych jenom chtěla připomenout, že další ještě můžete klidně poslat. A je tady první dotaz. Rozbil vám někdy Renovate appku, i když prošla celá pipeline? Nestalo se to naštěstí, protože opravdu tu pipeline máme robustní a před nasazením procházejí nejen testy, linty, formátování kódu, ale i samotný build aplikace. Takže došli jsme třeba jako do stavu, že aktualizace prošla testama vším, ale rozbila pak samotný jako build. A tím, že nám spadnul build v té pipeline, tak jsme se dozvěděli, že je tam nějaký jako problém. Mm-hmm. A je tady další dotaz, teďka vám vyskočil, jestli Renovate vypínáte pro určité věci, třeba pro nějaký některé package JSONy, anebo jestli ho necháváte pro všechny balíčky. A případně tady se bys řekl, proč, kdybyste to takhle dělali. Zatím jsme nenarazili na potřebu vypnout Renovate pro konkrétní balíček, respektive i když jo, protože bojujem trošku jako s typováním, přecházíme na TypeScript ve většině kódu a kód, který máme ještě ve Flow, tak jsme byli nuceni ignorovat, vlastně jako vypnout aktualizaci FlowType. Jo. Takže to je jediný balíček, kde jsme to nějakým způsobem vypnuli.